takže Kačka vám chci něco říct. Takže teď se koukneme na video z naší školy. Začneme YouTube stránky. Ne, takže tamhle. Tak, Mirka, pojď ke mně. Takže si jo, můžeme to zase. Takže my potřebujeme pár své takovou hudbu hlavy, jak to si to musíme napsat. Takže Kačenka vám tady přečte svoje, já se schovám. Takže 10 věcí, co nenávidím. Nenávidím to, když skočím z okna a nefunguje gravitace. Když někdo někoho hejtuje. Proč? Co děláte? Nejste nějak nadřazený ani podřazený. Nadržený. Taky mě to Všichni napadlo. jsou si rovní. A někdo je i nadržený. 100% školu. Vymyslel. Takhle, pojď, koukejte na ní, ale... No, jí vymyslel. Se nedivím, že si už dávno nespávali. Marie Terezie Roku. Co já vím, já ji nesleduju. Když jsou stropy nezajímavé. Třeba tohle strop je zajímavé. Když mi někdo ojebává sklo, za to bych vraždila. Je to moje sklo. Nepodvádějte mě. Nepodvádějte sklo. Kluky z naší třídy, konkrétně školy. Co to je? Takový mutanti. Bez urážky. Falešní kamarádi. Co to je? Proč jste na sebe kamarádíte jako? Když narazím do skleněných dveří. Ne, že by se mi to stávalo často. Nenávidím, když nevím, co nenávidím. Co mi stává často. Jako třeba tamhle. Když se s někým peru. Purple Magic je vážně blbý, nepoužívejte ho. Ne. Tak a teď jde Mirka. Takže ahoj. Čauky lidi. Jo. Takže můj 10 věcí, co nenávidím. Namyšlený holky. Já jsem tak krásná, úplně úžasný, mám růžový nechtíky, nechci si kouknout. Lidi, co mi nadávají na kamarády. Nechcete to říct třeba těm kamarádům? Ne, budete to říkat mi pak? Když mi spadne mrkev na hlavu. Ne, že by se mi to stávalo často, jenom 2krát za den. Ale nejsme to přece zataženo přes trakaře. Tady přece nikdo nemá padat z nebe, aspoň myslím. Když mi zdi neodpovídají. Názorná otázka. Ahoj, já jsem Mirka. Jak si jmenuješ ty? Haló? Vidíte to? Dejte to. No, povídej. Zelenou. Sice mám zelenou košili, ale to je košile. Já a je volná a dokážete si z ní hrát na dvě instrumenty. Nenávidím, když mě pomlouvají mý kamarádky. To je taky úplně úžasný. Pomluvy jsou nejlepší. To přece. Nenávidím reklamy. Koukáte na film a reklamy. V tom nejnapínavějším momentu. Nenávidím, když se miju gulášem. Fakt to je hrozně těžký mít se gulášem. Názorný postup. Nenávidím, když se hádám. Já jsem taky Španělsko. Jako třeba tady. Nenávidím, když běhám dokola a křičím.